Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás po nějaké době u vlastně pokračování mého miniseriálu, který se věnuje takzvaným OP tankům, zkrátka tankům, které jsou rozhodně silnější, než by měly být, respektive ve srovnání s konkurencí na stejném týru jsou nějakým způsobem lepší, možná až komplexně lepší, záleží, jak to každý bere. Dnes se podíváme na zubek T-67, což je pětkový stíhač tanků americké linie. Nejprve v pětkovém matchmakingu. Pojďme si říct, co T-67 zdobí. Samozřejmě můžete se podívat na mou recenzi, odkaz naleznete v popisku tohoto videa, ale v rychlosti, když si to shrneme, a tady to svým způsobem i vidíme, tak to je rychlost střelby, to dělo, na které je spolehnutí, nějaký 128 penetrace se základní municí, 115 je alfa a k tomu z goldy tedy nějaký 170-174. A 115 tedy alfa zůstává. Jste rychlý, velmi rychlý, jak při couvání, tak hlavně při pohybu vpřed a máte v podstatě velmi dobré kamo, máte velmi dobré skupení děla. Jak jsem říkal, střílíte velmi rychle a tak není problém ani to, že právě máte, řekněme tak, nízkou alfu 115. Navíc ten stroj vám hodně odpustí, podívejte se, kolik já jsem se tady už nasekal chyb, kolikrát jsem mě netrefil. Zkrátka tenhle ten stroj umí velmi dobře, řekněme, ne odpouštět chyby, to by bylo špatně řečeno, ale umí se postarat o to, abyste mohli ty chyby napravit, tak je to asi lépe řečeno. Tady jakoby za nic mám nějaké 4 kily, nějakých 1300 poškození, stav byl tuším jednu chvíli 7-10, což není ideální, teď je to 9-11, prohráváme ještě hodně o HPčka. Ale T67 je stroj, který dokáže si poradit i s tímhle stavem, kor v pětkovém matchmakingu. Štuk dostal pěknou ránu od Artiny a teď už je to pro mě jenom formalita, dostal jsem od něj jednu za 114, ale chtěl jsem to rychle vyřešit, řekněme, že s tou ránou jsem prostě počítal. Možná jsem to mohl ještě zařídit tak, že bych žádnou nedostal, ale zkrátka jsem to chtěl hodně rychle vyřešit. Ta 67 samozřejmě trpí na absenci pancíře. Dneska jsem to dal Hecerovi do toho děla, takže tam snad do jediného místa, kde ho neprobí. A musím ho samozřejmě také trefit. A netrefovat sloup. Víte, kolik vlastně chyb a kolik vlastně nesmyslů se tady nadělám, ale i tak mi dal ten tank pátý kill. Díky tomu, že žádný pancíř nemáte, musíte se vyhýbat artinám, přesně tak. Takže můj cíl číslo jedna je v současné chvíli jasný. Je to Bishop, který mě je schopen i smáznout na ránu, a to když mám plná HPčka v té 67. Přece jenom jste opravdu papírek, máte ještě otevřenou věž, takže všechno mluví pro to, že tenhle tančík Artiny rád nemá, respektive velmi rád je ničí, protože se tím revančuje v uvozovkách Artinám za jejich služby vůči němu. Já jsem trošku byl zklamán, že jsem se rozsvítil, ale co se dá dělat. Na druhou stranu T-67 má takovou pohyblivost, mobilitu, že může a také je záhodno to s tímhle tančíkem dělat dobře a velmi rychle, efektivně objíždět nepřátelé, ničit je. Bishop zničen, šestý kill, válečník zabezpečen, no a teď už jenom se postarat o dva nepohyblivé těžké tanky. To je něco pro T-67, určitě s chutí si v podstatě dá takovéhle tanky. Teď to posunu, protože tady se dlouhou dobu nic nestane.
Ještě jedna věc, která je potřeba zmínit už, to je 67, a to je počet nábojů. Já jsem na začátku v těch dvou minutách, které jste ani neviděli, tam v podstatě nějaké střely dal na zda zbůh úplně zbytečně. Zkoušel jsem to tak nějak, ale ono na konci zjistíte, že vám ty náboje chybí a díky tomu, jak ta 67 střílí rychle, tak vy jste opravdu schopni velmi rychle ty náboje vystřílet zbytečně, nejenom produktivně, ale i absolutně neproduktivně, což jsem předvedl i já, a proto mám jenom 8 goldů. A to samozřejmě není nic moc, vzhledem k tomu, že nepřátelé mají nějakých 1140 HPček, tak mi to těžko bude stačit na něco takového. I tak s té 67 je vždycky větší zábava, když si nastřílíte poškození, a to chci i já ideálně resetovat cap, abych AMX 40 naší zabezpečil tu medaili za obsazení základny a sám si ještě nějaké to poškození dal. Víte, s jakou lehkostí a rychlostí 61 km maximálně rychlost tohohle tančíku se dostanu prostě přes celou murovanku. To je opravdu parádní, když ještě si přidáte k tomu tanku, jaký má dohled, kamo, jak rychle pálí. Ideální to přepadávací tank, ideální to tank na reset capu. Do DV2 jednou, ona mě jednou dala. Já ji jednou také, ale tam evidentně mělo daleko více nakepováno Churchill. Opravdu v rychlosti se pojďme podívat na tabulku. Válečník, velká ráže, tankista, hrdina, murovanka, pětková bitva, 2076 poškození, 1250 základních expů. A vidíte, jaký je rozdíl mezi ostatními tanky, jak nepřátelskými, tak i spojeneckými. T-67 opravdu umí neskutečně rozdávat poškození, zvlášť opravdu mezi těmi pětkami, čtyřkami. Tam doslova musíte být ten, který to poškození rozdává téměř nejvíc. 41 výstřelů, 24 zásahů, 21 průstřelů, nic, čím bych se mohl chlubit. Ale důležité byly ty body za obranu základny, celkem 11, a to rozhodlo o tom, že jsme nakonec vítězili. Ano, mohl jsem i kepovat, to byla také možnost, ale zkrátka s T67 mi vždy velí spíše se snažit tlačit do útoku. Dobrá, ale buďme trošku kritičtí. Top tier to není zase žádná sláva, když tank zahraje dobře ve chvíli, kdy je top tier. Pojďme znevýhodnit té 67. Třeba do sedmiček. Ano, není jich tady mnoho, ale je tady hodně šestek. Přesto podívejte si, co si dovolím s té 67. V podstatě hraj si na takového skauta. 59-16 jsem tam nasvítil na chvilku, respektive ona mě, ale já také jí. Pořád tady otravuji, jsem připraven pak svítit pro své kolegy, zapnu bino. A to by bylo, aby se neurodil nějaký spot damage. Případně T67 může i střílet to, co si nasvítí. Třeba tady takový Achilles. Jednu ránu ode mě dostal, jednu od kolegy, a pak už si jej dospapám sám. Tady jedna rána do Ojka ze strany, druhá. Ještě tam svítím Čita. Hodně multifunkční je to na ten stroj, hodně prostě toho dokáže udělat na tom bojišti, a za tu chvíli v podstatě nějakých 900 poškození, možná více, možná něco jsem nastřílel a v podstatě nebyl už ten tank spotnut. Uvidíme v tabulce na závěr. Churchill 7, tam jsem ztratil střelu na něj. Ale T-34 stovka. Hraje to opatrně, přece jenom s přibývajícími týry nebo s vyššími týry se snižuje vaše šance na to, že přežijete víc než dvě rány, a proč si kazit hru tím, že
dostanu jakoukoliv ránu. Přece jenom v matchmakingu sedmičkovém už je pravda, že to musíte hrát na, řekněme, takovou jistotu nebo fotbalovou terminologii ze zabezpečené obrany. Churchill sedmička. Ještě se mi neprobil, ale svítím a není důvod nějakým způsobem si tady zadělávat na problémy. Raději tady budu ukosovat z ojka. Tam je ještě ten dům, takže nemůžu střílet na ojko, jak bych chtěl. A podívejte se na takovou, na takový ten stupeň otravnosti. Prostě já jsem tady low tier a přesto se tady intenzivně snažím o to prudit nepřátele. Navíc zajel jsem někam, kam normálně TDčka vůbec přece nejezdí. Přesně jak je ten Dicker, to Sučko, Archer, tam jsou místa pro TDčka, no ale T67 je, řekněme, jiná liga, ten si to může, tenhle tančík díky té otočné věži, která ovšem se pozor otáčí velmi pomalu, takže na nějaké to obtáčení těch tanků musíte být hodně připraveni, řekněme. Tiger 1. Mě teďka chvilku nebude zajímat, mám tady čita. Víte, že strašně trvá, než v podstatě to dělo tam zaměří. Protože prostě než se ten kanon tam otočí, tak opravdu uběhnou dlouhé vteřiny. Tady jsem Arl zastavil na treku. Doufal jsem, že i Tigra. Zkrátka nechtěl jsem nechat Arl hrát. Ale náboje opět docházejí. Na to myslete, opravdu to je jedna z velkých slabin, ale upřímně mít T67 jakoby neomezený počet munice, nebo kdyby té munice opravdu měla dvojnásobné množství, tak to už si můžete dovolovat rozstřelovat domy, můžete si zkoušet prostě střílet po Grekom i prostě takové ty nějaké bančoty, tady to na to ojko, prostě ta automatika ještě hrůza hrůzoucí, už jsem mohl ojko zničit. I tak dva killy, není to zlé. Ještě jsem ojko lehce nasvítil. S vámi se můžeme podívat pak, kolik činil můj spot, ale Arl to jede vyloženě po mně. A tak využívám té rychlosti. A viděli jste tu střelu, Arl se skutečně snažil po mně vystřelit. Ještě aby ne, jsem na ránu. Ale z té 67 se nebojíte, protože ten stroj je dostatečně kvalitní na to, abyste rychle přistoupili k nepříteli z jiného úhlu, z jiné strany a počíhali si na něj, řekněme, v místě, kde to nemusí zase tak čekat. On každý ví, že T67 je rychlý tank. Na druhou stranu hodně je podceňován v případě, že hrajete trošičku na drzačku takzvaně, tak určitě překvapíte leckoho. Právě tou svojí drzostí. Pořád jsem se cpal dopředu, v podstatě nedal jsem šanci tady nepřátelům vydechnout a podpořil jsem naše hochy ve městě a nakonec tedy jsme zvítězili. A závěrečná tabulka, tankista Hrdina už bez medaile tentokrát, na druhou stranu vůbec to nemusí mrzet, T67 v sedmičkách, 1845 poškození, takže jenom o trošku méně než předtím mezi těmi pětkami. 1244 základních expů, 2 kily. Řekl bych, že jsem významnou měrou přispěl k tomu, že soupeř ve městě nezvítězil a my jsme mohli v podstatě prorazit to po té druhé, řekněme, frontové linii. 41 výstřelů, 29 zásahů, 17 průstřelů. V sedmičkové bitce se nemůžete tomu divit, navíc když střílíte jako já. Ještě pěkných 900 bodů nasvíceného poškození, to je hodně milé. A ve výsledku i s těmi goldy i tak 20 000 kreditů čistého. Vidíte, že na vzdálenost vyšší než 300 metrů jsem moc nestřílel, přesto jsem to poškození dokázal získat právě díky té rychlosti střelby, kvalitnímu zaměřování, kvalitní penetraci.
rychlému přebíjení, skvělému dohledu, když tam máte bino. Zkrátka tenhle tančík, dá se říct, nemá chybu. Ale tak třeba to nestačilo. Pojďme ještě jednou na dálnici, protože T67 dálnici miluje. Opět do sedmiček. Co tentokrát z druhé strany vymyslíme? Ještě možná jsem dostatečně nevychválil u T67 její kamo. Opravdu ten tančík dokáže být nespotnut za miniaturními křovími. Nepotřebuje opravdu mnoho listí před sebou a tanky nepřátelského neodhalí. Je to někde až podivem, kolikrát vidím, jak tanky přede mnou, respektive tanky vedle mě, myslím tím spojenecké, dostávají kotel. Opravdu HPčka jim mizí. Například tady Hellcat, vidíte, že on už je na nějakých, na nějaké polovině HPček, ani to ne. On tam tedy pravděpodobně střílel po těch kolejích, ale mám pocit, že tam i nějakou ránu předtím schytal, že si vyjel na ten kopeček, na kterém jsem já. Zvláštní. Stejně tak dostane naloženo VK-3001H, které teďka je tedy po mé levé straně. Zničil jsem předtím toho Luchse. Ano, už tady VKčko dostává. Vidíte, že já jsem tady celou dobu na tom kopci úplně bez toho, aniž by mě někdo naspotoval. A že ty nepřátelské tanky tam jsou, tak o tom nemusíte pochybovat, myslím tím ty nespotnuté. Samozřejmě sedmičková bitka je v podání té 67 hodně o čekání na příležitost, ale to dělo, pokud začne promlouvat, tak umí v těch sedmičkách opravdu rozpárat jakýkoliv tank. Tady SU-152, zaprvé jsem nesklopil dělo, nechtěl jsem se více vystavovat a tak udělám takový couvanec dozadu a vykouknu tam, kde je to možné. Vidíte, že sučko jsem nasvítil, no a teďka na nějakých 300 metrů a podívejte se, úplně bez problémů nesvítím. A to ani tamhle T1 Heavy mě nenasvítilo, tento má přece nějakých 380 metrů. No, dal jsem mu za 221 sučku, předtím za 177, ještě jsem tam sučku nasvítil. To je přesně ta práce té 67 v takovémhle matchmakingu. Využíváte toho sklopení děla, využíváte toho dohledu, pokud jste tedy vybaveni nějakou optikou nebo binokuláry, a pomáháte takhle spojencům nejenom vlastně uždivovat nepříteli, ale také jej pěkně svítit. Myslel jsem si, že Rudy si popojede teď už tedy na podruhé, ano. Stav 4-2, něco se povedlo, nějaké poškození máme, nemá vůbec smysl se vydávat někam dopředu, to by ta 67 velmi rychle skončila a to samozřejmě nechcete. Je to vyloženě stroj, který v matchmakingu, jako je tento, vlastně nějakým způsobem se stává důležitějším, čím těch tanků je na tom bojišti méně, protože tou svou skvělou mobilitou, dohledem, kamem, otočnou věží, dělem, zkrátka tímhle s tím vším pak je schopen tu bitvu hodně ovlivnit na konci a můžete být takovým tím pomyslným jazyčkem na vahách i právě mezi sedmičkami. Tady T67 evidentně na mě nekouká, takže dám mu jednu, dál už se nebudu chtít nikde ukazovat, nevím, kdo tady po mně by mohl vystřelit. Ale jednu jsem mu dal na upozornění, že jsem tady a že si nemůže dělat, co chce. A to je také důležité. Stejně také důležité trefovat sustovku, protože nechcete, aby vaši spojenci dostávali rány za 400. Jednou, dvakrát, třikrát, ještě jednou nabito. 437 poškození během naprosté chviličky a tenhle velmi nebezpečný šestkový stíhač tanku sovětské výroby je pryč. Vzhledem k tomu, že je to 7-5 a rozdíl v HPčkách nějakých 290-300 bodů, tak vemte si, že sustovka dává tu jednu ranu za 390. To by mohlo být velmi rychle
vlastně, nebo velmi rychle by mohl dojít k obratu v téhle bitvě. Stačilo by, aby trefil pár těžáků ve městě, byť tam máme velkou převahu, a mohlo by to být všechno jinak. Takže i to dostřelování soupeřů, určitě T-67 CD, ale může rozpárat i tank v podstatě své pomocí. Takže město už jsme vyhráli, tak je potřeba se přece jenom trošičku posunout, abychom dosáhli dalšího progresu. Tady jsem se původně rozhodoval, kudy pojedu, nakonec jsem si říkal, že zajedu tady za křovičko a zapneme bino. Rovnou to trošičku zrychlím, nic jsem nespatřil. Ani tady ne, ale musíte opravdu myslet na to, že v podání té 67 je to hodně riskantní záležitost někam vyjíždět, kde nevíte, kde kdo je. Tady jedna rána na 67, druhá a třetí a zničil jsem tenhle ten nepřátelský stíhač tanku. Čtvrtý kill, ale té 67 super kravaťáková má ještě hlad. Škoda, že typ 58 zajel za ten kopec. Hellcat se o něj už postaral. Tam někde je 67, ale nemám chuť se s ním přestřelovat. Raději půjdu pomoci tamhle s Rudym, případně s tou Artinou. Jedna rána do Rudyho. Druhá naslepo. Teď si to mohu dovolit, 12-7 stav a už je tam jenom pár soupeřů, takže to už můžete s náboji hospodařit úplně jinak a méně strategicky než na začátku bitvy. Ano, tady se ukazuje, jak vůbec tuhletu mapu a další neznám, takže jsem to zkoušel obě takhle haluzácky. Nepovedlo se. Pořád mířím na tu 67 a využívám skvělé mobility tohohle stroje. Podívejte se do mírného kopečka a 55, úplně není žádný problém. Ta mobilita, tolikrát mnou zmiňovaná, je opravdu tak silnou stránkou tohle stroje, že nelze to opakovat neustále. Rudy zezadu, jedna rána, teď už automatika, to byla hloupost samozřejmě. Druhá rána. A třetí rána. Pátý kill, no a tady je ještě závěr. FP304, jedna rána špatně, druhá rána vyšla. Třetí rána také vyšla a nakonec jsem byl zničen konkurenční 67. I tak jsme je vyhráli. Nezvykle tedy tři bitvy, ale viděli jste, jak je té 67. neuvěřitelně silná. Low tier, top tier, ničíte ty nepřátelé, když vám to nejde pomocí APček, přebijete na premium munici a to je hned. A můžete začít demolovat ty nepřátelé, které jste předtím neprostřelili. Nakonec v případě dálnice 2 tankista hrdina velká ráže. No a proč? Protože 2165 poškození 5 kilů a 1212 základních expů, mnohem více než druhý Black Prince a další sedmičky. Tohle to je vizitka T67, ještě přesto 36 000 vyděláno, 27 výstřelů, 22 zásahů a 21 průstřelů. Polovina z toho v podstatě je ze vzdálenosti vyšší než 300 metrů. A to je něco, co T67 také umí snipit na dálku. Tohle dělo je docela přívětivé k nějakému ostřelování s tím, ale že musíte doměřovat. Dobrá, tak pojďme si to uzavřít. T67 podle mě mezi OP stroje určitě patří, protože má vlastnosti ve špičkové kvalitě, ať už je to mobilita, ať už je to sklopení děla, ať už je to rychlost nabíjení a tak dále a tak dále. Zkrátka tenhle ten tančík nemá chybu a myslím si, že by byla opravdu škoda, kdybyste si ji nezahráli a hlavně kdybyste si ji nepořídili do své garáže natrvalo, protože takový stroj jako T67 tam rozhodně patří. A co ještě důležité říci, že s T67 zažijete neuvěřitelnou švandu, respektive neuvěřitelný kopec randy, protože tenhle ten stroj to umožňuje. Dobrá, tak to by bylo úplně všechno. Já doufám, že se vám toto
video složené ze třech replayů líbilo. Pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr. No a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí nebo návodu z vodka a samozřejmě u OP seriálu. Mějte se!